Úterý ráno, nástup do služby na linku 7. 4.04, ale to byl fofr. Včera ze Slovenska, jo, do Prahy, vysadit cestující z Blablakaru, jet domů, otevřít si okno a pivo a jít spát. To byla veškerá činnost moje, kterou jsem včera udělala po návratu ze Slovenska. Krásný den, Jarka Broky, vám přeje. Já jsem si dala kousek paštiky, kterou jsem si tady koupila na lince 7, na Radlický, tam v tom krámku, který už znáte, že jo. Je taková večerka, nebo respektive takový lahůdky. Chodí nakupovat tady tyhle ty kancelářský z tady toho baráku. Tam to není pro normální lidi, to už taky víte, že jo. Hele. A dala jsem si jenom malinký kůštik tady týhletý paštiky krájený na váhu. Jo. Podívejte se na to, jaká je hezká mandlová. Ochutnáme. A víte proč? Proč to je jenom takhle málo? Protože já tu šichtu dneska nemám dlouho. Moje šichta je dneska nějaká cirka něco málo 6-hodinová. Nešetřej. Ne, já jsem si to dala takhle, abych měla brzký nástup. Protože odpoledne musím do Volyně, neboť to mám jako rousy. Takže budu večer krásná. A víte, proč budu večer krásná? Mě napadlo. A sloučíte tenhle ten nápad. Budete za něj rádi, že mě to napadlo? Že bychom si mohli večer něco ogrilovat. Člověče, v živém streamu, že jo? Takže zítra mám volno. Já jsem měla teď prodloužený víkend volno, dneska jdem do práce a zítra mám zase volno, protože já jsem si včera brala neplacený volno, že jo? Takže zítra mám turnusový volno. Ano. Říkala jsem si, že dneska večer, třeba v 7 hodin, bych rozjela Exterior Life. Co budu vařit, to ještě nevím. Ale něco dobrého si uděláme a normálně si popovídáme. Nevíte, jak to je v Exterior Life, že jo? Tam se můžeme bavit o čemkoliv. Tak, to jsou dotazy smysluplný ovšem. A člověče, ale paštěka je dobrá, ale já už vidím, jak někdo bude psát, že jako prostě, až, že jim tyhle ty laciný paštěka, ale ono to není moc laciný, hele. To stálo nějakých 30 korun tadyhle ten kousek, jo? A dobrá. Výborná. Dalo by se říct, výborná. Hele, cesta včera proběhla absolutně skvěle. Někdo mi tam psal, jedna sledovatelka, že by vůbec nejezdila takovouhle sdílenou spolujízdu, že by měla strach, jako z toho, že by jako neví, kdo sedne do auta. Jo. Hele, ono to je trošku jinak, jo, protože u toho Blablacaru není to takový klasický stop, jo. Auto Blablacaru přeci jenom musí vyplnit nějaký nacionále, musí si nechat ověřit telefonní číslo, zasáhne to i do nějakého toho facebookového účtu a tak dále, protože když já, někdo se mi přihlásí na tu jízdu, jako včera se přihlásili 3 lidi, tak já už si můžu zkontrolovat, kdo mi do toho auta prostě vleze a taky čtu recenze, že jo? A čím víc má ten člověk recenzí, jako dobrých nebo určitých, že jo? Tak podle toho posoudím, že prostě jako to bude bezproblémová spolujízda. Včera jsem měla fakticky 3 lidi absolutně špičkový. No to bylo, hele, prostě se mnou, když někdo jede Blablacarem, tak to je kabaret, jo, prostě to je srandy kopec, jo, prostě od začátku až do konce. Takže nám tam cesta krásně utekla, jo, jela jsem normálně klasicky z Považské Bystrice, tam teda nenastoupil nikdo, takže prvního jsem nabíral v Trenčíně. Přijeli jsme hranice, hele, na hranicích se vůbec nekontrolovalo, jo. Akorát, protože já jsem jela přes, jak se je to tam dole, Mosty u Jablunkova, ne, no prostě mezi Trenčínem a tou Uhorským Hradištěm, že jo, ten přechod, ten velký. No, tak akorát, kdy jsme se tam zdrželi,
tak byly semafory, že oni tam opravují silnici, takže jsme čekali v kolonách, takhle. A vím, že nějaký stánek byl z druhé strany, když někdo jel jako z České republiky na Slovensko, tak tam jako nějak kontrolovali. Jako kontrolovali mě, mě taky jako vzali ten certifikát, jo, koukli do pasu, no a oskenovali a prostě nazdar, druhá dávka vakcíny nazdar, jo, vůbec se mu nabavili. Ale teď zpátky, když jsme jeli, tak prostě nekontrolovali vůbec nikoho, ani toho spolujezdce. No a pak jsem nabíral dalšího kluka z Uherského Hradiště a ten mě poprosil, abych ho nabral ve Starém Městě u nádraží, takže jsem pro něj zajel do Starého Města k nádraží. No a třetího pasažera, to byla holčina, taková dlouhonová, vysoká, sympatická holka. A tu jsem nabírala v Brně, jo, v Žabovřeskách. No a takhle jsme dorazili prostě do Prahy a dopadlo to úplně, úplně perfektně. Já ten BlaBlaCar mám velice ráda, protože když se chytne takhle dobrá parta, tak zaprvé pokryje mě to celou jízdu. Fakticky ta cesta z toho Slovenska, přijezdím na LPGčko, jo, tak vlastně tuto cestu jednu jsem měla zadarmo. Když jsem jela na Slovensko, tak jsem měla jenom 100 korun nebo 80 korun, to platila jedna holka, kterou jsem vezla z Černého mostu do Hradce, jo, tak to bylo za 80. Ale stejně jako ten příspěvek je prostě milej. Napište mi to, jestli jezdíte přes ten BlaBlaCar, protože moc lidí se tam k tomu nevyjádřilo, jako, jak to je. Myslím si, že třeba vůbec ani nevíte, co to je. Jo. Ale co se týče mě, tak já tyhle ty sdílený spolujízdy miluju. Můžu vám ukázat ještě tramvaj. To jsem vypásla dneska ty rejstorku, počkej. To je totiž tramvaj potenciální zabiják. No? Tohle. A hlavně tohleto číslo. Víte, co to znamená to číslo? To číslo znamená, že tuhle tu tramvaj se měla v roce 2018, když mi ta stará paní spadla mezi ty vozy. A jak to vypadá mezi vozama, to vám ukážu teď hned. Jo. Vystupoval se těch dveří do signálu, kdy už tam neměla co dělat. Zvrátila se a zapadla mezi spřežený vozy. Jak to dopadlo? Já jsem to celý popsala, jestli jste někdo novej, to neví. Takže do závěrečné obrazovky vám dávám video, kde jsem to všechno popsala. Velice zajímavý příprav. No jedeme, paní už volá. Velice zajímavý případ a je to ponaučení pro všechny, aby dodržovali veškerou kázeň tady u nás v tramvajích a dávali na sebe hlavně pozor. Tady to máte, ten odkaz. Mějte se fajn. A večer se uvidíme v Exteriér Live. Čau, Jarka Broky.